Sovětské tanky v ulicích Prahy, Rudá armáda umístěná v okupované republice. Ponížený národ vyhlíží hokejové mistrovství světa ve Stockholmu s nadějí na satisfakci v zápase podle sportovních pravidel. My sme sa do politiky málo kedy starali, ale toto bol politický zápas. Pretože my sme chceli stoj čo stoj poraziť Rusov. To bol vtedy, ten manšaft bol tak jednotný, ako ešte nebol v histórii jeden československý manšaft spolu. Už sa vtedy, v 68. roku, sa vyjednával Dubček, už sme vedeli, že ho chcú odrovnať. A jedno z druhým, a jediná možnosť bola, keď sme prejavili, že sme veľkí, takže ich porazíme. Přestože sovětští hokejisté měli s invazí z roku 68 většinou pramálo společného, v každém souboji cítili kousek odplaty. První gól Jana Suchého pak uvolnil nezvladatelné nadšení. Takovou gólovou oslavu diváci ještě nezažili. Václav Nedomanský zboural Sovětům branku, zatímco Jaroslav Holík výhružně mával holí před maskou sovětského golmana Zingera. Československo porazilo svého rivala 2-0 a o týden později 4-3. Přestože hráči přivezli domů jen bronzové medaile, přijal je hokejový národ jako vítěze. Ve slavné hale Fórum v Montrealu se 9. září 1976 odehrála hokejová revoluce. Nejlepší hráči NHL byli připraveni tradičními zbraněmi zničit neznámé Čechoslováky. Začátek zápasu vypadá opravdu hrozivě. Národní tým přečkal těžké chvíle, hráči začali překvapeným Kanaďanům tvrdé zákroky oplácet. Milan Chalupa a Miroslav Dvořák nachytali rozjeté kanadské útočníky. Nejvíc škod nadělal soupeři Oldřich Machač, král bodyčeků. Ale ten klasický bodyček byl vidět i v té Kanadě velice zřídka. No a byla to, můžu říct, a to se nechci chlubit, ale byla to moje taková specialita, kterou jsem docela dobře ovládal a uměl jsem ji mnohdy použít. Mnohdy jsem i taky samozřejmě měl modrý záda, když mě tam ten hráč nechal hokejku třeba, no ale to už k tomu patřilo. A samozřejmě měl jsem políčeno nejvíc na Bobby Hala, protože ten hrál na mé straně a z toho se mě bohužel nepodařilo tělem nějak tak zastavit. Tím klasickým bodyčekem, ten byl jako úhoř, ten se plazil podle toho mantinelu a to bylo velice obtížné, to mě mrzí. Jinak samozřejmě se mi podařilo několik takových zákroků tam teda uskutečnit a to potěší. Machač a s ním další obránci začali obracet Kanaďany vzhůru nohama. Odvaha, s jakou se hosté z Evropy začali dotýkat domácích hvězd, diváky ohromila. Stejně jako velké vítězství československého týmu, které navždy změnilo pojetí hokeje na obou stranách Atlantiku. Při mistrovství světa 1997 rozebírá útok Vojtek Patera Procházka obrany soupeřů tak, jako žádná jiná formace od rozpadu Československa. Vladimír Vojtek mladší, hrající v životní formě, explodoval při zápase s Kanadou. Jeho hat-trick vydráždil Javorové listy k nevídanému incidentu. Zápětí tam Vojtka někdo napadl. A Primo znovu. Tak teď jsem zvědav, co udělá Anderson. Kanaďané provokují. A teď už je toho trochu moc. Tohle už nemá nic společného s hokejem. Direktoriát turnaje potrestal po 4 hráčích obou týmů zákazem startu v příštím utkání. Oslabený národní tým prohrál se Švédskem 0-1 a přišel tak o postup do finále. Divoká rvačka, při které se proti Vladimíru Vojtkovi střídali 3 Kanaďané, vedla k úpravě pravidel a zpřísnění trestů pro iniciátory konfliktu mimo hru. Nejslavnější český hokejista všech dob by měl být chráněn vůči hrubostem soupeře. Při zápase s českým národním týmem na mistrovství světa 2004 v Praze dostali Kanaďané zálusk na Jaromíra Jágra. Jágr straka výborný, zdaleka nedostává tolik času ve hře jako v těch předchozích zápasech. Teď tam Kanaďané atakovali Jágra hodně tvrdě a je z toho šarvátka, protože Jágrovi teď Kanaďané sundali helmu a možná tohle je ten důvod, proč dnes Jágr nehraje tak často. Je tam potyčka mezi Hejdou a Scottem Niedermayerem. Na pomoc tam samozřejmě vystartoval Jágrův hlavní ochránce Jiří Šlégr.
Český tým měl před zápasem informaci o tom, že Kanaďané se pokusí Jágra vyřadit ze hry. Jiří Šlégr, stejně jako 7 let předtím v Helsinkách, přispěchal na pomoc nejlepšímu útočníkovi mužstva. Soudržný tým Kanadu porazil 6-2 a ukázal, že si své hvězdy umí ochránit. Jen 2krát v historii porazil národní tým sbornou v obou zápasech velkého světového turnaje a vždy za mimořádně vypjatých okolností. V Bratislavě roku 2011 vytáhli Rusové svého strašáka Jevgenije Arťuchina. V prvním duelu stihl obr na bruslích vyřadit 2 hráče národního týmu. Milan Michálek si tam něco vyřizoval s Arťuchinem a znovu Arťuchin úplně mimo. Pokud teď už to bude za 2 minuty pro Arťuchina. Stálek dostal hodně nepříjemnou ránu. Rachunek může vypálit, Parolin. A pozor, Arťuchin zase atakoval Karel Rachunka po střelbě a český tým teď na nohou, protože to už je od Arťuchina opravdu moc. Arťuchinovy zákroky vyvolaly znovu staré napětí duelů českých a ruských týmů. Odveta se v Bratislavě hrála jako zápas o 3. místo. A snad nikdy předtím ani potom to nebyl tak ostrý boj 2 poražených semifinalistů jako tentokrát. České mužstvo v něm dokázalo po divokém průběhu znovu zvítězit a Karel Rachunek dopřál Arťuchinovi skleněnou masáž.